Jízdár, já tě vítám v novém Farlogu. Tady nás skládáme Klári, ten poslední fůru. Tak to povezem, tak vám to aspoň natočím, ať máme něco máte pěknýho. A to. Dneska z naší 7 a 7, z 9 jdou za sebou. Máme tam zbytek klád, co jsme naložili, už jsem předtím ve synu fůru. Takže jsem druhou poslední. Tak říkám, že vám to natočím, ať máte taky něco. Ať tady máte furt manipulátor. Jak nám havruje spojka na tom, že se bude muset udělat spojka, no, co se dá dělat. Zetor se rozbije, i Zetor. Některé opravy jsou za pár korun, některé za tisíce. A jak říkám, na doma stačí, na doma stačí. Dneska je neděle, odpoledne jdeme ještě štípat nějaký dříví. Včera jsme v práci dělali žita, to máte taky natočený, takže něco z toho bude, odpovídá se na nějaké dotazy. No, bylo to taky něco zvěřáv, jestli bude video se Zetorem, takže tímhle videem na ten komentář odpovídám, jasný, že bude. Teď se vám ho nemůžu nenechat. Teď se vám ho nenechám vzít, jo. Všechno kvete, všechno se zelená, konečně krásný trošku. Vlastně paráda. Ještě by mohlo zapršet, to bude ideální. Všude řepka, všude řepka. Zasranej mami všechno. To jsou ty keci všechny, ježišmarja. To nebudu rozebírat, to by tady bylo téma na celý video. Hlavně ten pil z tí řepky, to je strašný, ty vole. Každý den na autě, vole, furt umeješ auto, pil z řepky, proč řepky? Protože řepka je žlutá, že jo? Ve finále ten pil je tak těžký, že neodletí ani 2 metry z toho pole, ale to neřeš. To nikdo neví, řepka žlutá, tím pádem je z toho pil. Tak. No, taky bych si tady mohl uklidit trošku. Tady bordel je. Tam skoro budeme, tam muset covnout, vysypeme to tam a potrčíme se zpátky. Musíme to vypřáhnout. A i farma Mixa. Jejich pěkný Optum. Pěkná devítka, nebo co bude, osmička možná. Tak pěkný vozy tady má, šlo by to z toho něco vybrat. To víte, že jo. Tak už tady budem. Blinker. Tak, tady to couhneme k tomu, jestli se trefíme, bychom mohli, ne, nejsme žádný Bčka, víš jo. Otevřem si na to okno.
cestu a on se tam žehrne. Cestu to mu hezky zajde. Tak. Tak, odjistíme si zase světla, aby byly vidět aspoň trošku. Žilo pěkně, dobrý. Tak, odkurtujem to. Jo, on to nejde blbě. Stíme se to takhle. Šup, šup, šup. Dobrý, už to je pěkně. Tak. Ten jeden jde hůř, máme tyhle dva, jeden jde hůř. Tak. Hodíme se do toho. Tak. Zbalíme si kurt. A mi to nikdy nedávejte hákem dovnitř. Vždycky to dávejte hákem ven. Ať už za prvý, že se s tím líp jakože hází, že to nemusíš pak nějak hledat. A za prvý kvůli bezpečnosti, protože když to hodíš, tak to můžeš tím někoho zranit tím hákem. Tak ho máš hezky v ruce, ten hák, jo. To zabalí vždycky. Šup, šup, šup. Jo, většinou to dávají takhle tím hákem ven. Nikdy ne dovnitř. Dej. A. Co máš na čele? Já si to natáčím. Proč? Pro sebe. Je, jako pro zajímavost, jo? No, to bude dát na internet. Jo. Aha. Zapneme si ještě to. Tak. To všechno. Tak se mějte. Nehodička z toho. Co za
máme dozadu pašty, jsou obě brány zavřený. Musíme tam. Tady jsem točil naposled 2013-14 v tomhle podniku, nějak tak, ještě teď dělá záta. Teď už ne. Teď není nic zajímavého na focení a na točení. Taky jeden z důvodu, proč teď nefotím ani nic a tak. Není proč to fotit. Tak dáme to tam, kde to bylo. Dáme, kde to bylo, aby když je v pořádku. Trefíme se do té mezery. Mohli bysme, ne? Asi tak vítr úplně nejsem. Ujíde. Ty že jo. Jak prv... No, kupujeme to za založit hlavně. To vždycky zakládejte. Všichni neví, kam to může ujet, i když je to prázdný. Tak počkej, to máme tady vzadu až. Je prolezem patí, máme to tady most. Je to sice dál, ale za to horší cesta. Teď to hodíme takhle. Hodíme vzduch. Elektriku. Kurník jsem jak prase. Ach jo. Hydrauliku. A nakonec. Závěs. Ach jo, jsme mě jako čuně. S útřem. Tak. To je parcha, on se vole. To vždycky mám rád, tohleto. A se prostě nikdy stává. Tak, teď už to bude dobrý. Výborná. Tak jo, já doufám, jestli ti tenhle fárok líbil. Jestli jo, tak dej odběr, like, sdílej, komentuj. Pokud tě něco zajímá, napiš mi to na Instagram, anebo tady jdou do popisu. Tak jo, takže sdílej, like, odbírej, komentuj, všechno to. Já se s tebou loučím, měj pěkný den a u dalšího fárok se měj a zdar.